Slovácko začalo novou sezonu porážkou na půdě Bohemians. Svěřenci trenéra Michala Korduly chtěli v zápase s ostravským Baníkem zlomit čekání na domácí výhru, které trvá již od dubna. Nyní k tomu měli ideální příležitost proti soupeři, proti kterému zvítězili v obou vzájemných zápasech v uplynulé sezóně. Baník však táhne sérii 6 ligových zápasů bez porážky. Ostravané byli od začátku aktivnějším celkem. Po 12 minutách se odražený míč dostal na hranici vápna k Adamu Jánošovi. Prudký pokus ostravského záložníka těsně minul domácí bránu. Hráči Slovácka však postupně hru vyrovnali a po rohovém kopu se ve velké příležitosti objevil Lukáš Sadílek, který nikým nehlídaný ideálně netrefil míč a zahodil tak možnost otevřít skóre. Co se nepovedlo Sadílkovi, napravil ve 22. minutě Jan Kuchta, který napřáhl svou levačkou a jeho střela mířená k tyči byla pro Jana Laštu v kuvostující bráně nechytatelnou. 1-0 pro Slovácko. Po úvodní brance se dění na hřišti na několik minut sklidnilo. Po faulu na Daniela Holcera rozehrávali na konci 34. minuty hosté standardní situaci. Po centru Martina Fila nastaly v obraně Slovácka zmatky, kterých nejlépe využil před pár momenty faulovaný Daniel Holcer a skóre tak bylo srovnáno na 1-1. Slovácko se snažilo v závěru prvního poločasu na inkasovanou branku zareagovat. Ve 42. minutě Jan Navrátil posunul míč na Jana Jurošku, který vyslal na hostující bránu zakroucenou střelu, které však chyběla větší přesnost. Začátek druhého poločasu byl plný nepřesností a tak se až v 58. minutě dostal k zakončení Vlastimil Daníček. Druhá 45-minutovka fanoušku moc šancí nenabídla. Velkou možnost otočit skóre ve prospěch Baníku měl v 72. minutě záložník Milan Jirásek, který pálil z těžkého úhlu. Michal Daněk jeho pokus vyrazil na rohový kop. Závěr utkání patřil spíše ostravskému Baníku. V 83. minutě zkoušel své štěstí ze standardní situace střídající Ondřej Šašinka. Jehož zakroucený centr minul domácí bránu. O 2 minuty později se ve dvou šancích v krátkém sledu ocitl Martin Filo, který nejdříve nebezpečně hlavičkoval a následně z dorážky netrefil odkrytý prostor brány. Studenou sprchou pro hosty tak byla situace ze třetí nastavené minuty, kdy Jakub Petr zahrával standardní situaci. Jeho nebezpečnou střelu vyrazil Jan Laštůvka pouze před sebe, kde se k dorážce dostal Filip Kubala, který tak zabezpečil Slovácku 3 body, což hodně špatně nesli příznivci Baníku. Slovácko se tak dočkalo domácí výhry, kterou zabezpečil gól v samotném závěru duelu. Pro domácí tak jde již o třetí vítězství nad ostravským Baníkem v řadě. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Nejlepším hráčem duelu byl zvolen Jakub Petr, který obdržel 7.